Hostem je poslankyně Dana Balcarová z Pirátské strany, předsedkyně Výboru pro životní prostředí poslanecké sněmovny. Vítám vás, dobrý večer. Dobrý večer. Jak velkým tématem je podle vaší dosavadní několika měsíční zkušenosti ve sněmovně otázka Velkého vedra a sucha na české politické scéně? No, jako vždycky v létě je to velké téma. Když tak je... jsem to úplně nemyslel, já jsem to myslel obecně, právě jestli i mimo to Velké vedro je to něco, čím by se třeba někdo zabýval. Musím říct, že já jsem docela zklamaná, protože Česká republika má mnoho koncepcí, strategií a plánů, které by uměly reagovat nebo které mají v sobě principy adaptace na klimatickou změnu. Ale tyto principy nejsou vůbec promítávány do legislativy. Takže když nám přijde nějaký zákon, teďka třeba jsme měli zákon, vodní zákon v poslanecké sněmovně, tak tam jsme neviděli vlastně jediný princip, který by chránil právě ochranu Krajiny a přírody před klimatickou změnou. Já nevím, jestli jste viděla tu debatu s bývalými ministry životního prostředí, ale oni vlastně se shodli, že to je politikum, že na tom asi není nic špatného, když to je politikum. Na druhou stranu, ale když bychom se bavili o té současné situaci, nakolik může třeba takto extrémní počasí sjednotit názory, třeba vaše, a řekněme, ODS, stran, které asi nemají podobné názory na řešení těchto problémů. Je, je, je nějaká šance. Já bych byla moc ráda, kdyby byla. Je teda pravda, že ODS prostě slyší pouze na ekonomické argumenty a že by pro ně byla ochrana přírody nebo lesa nějaký významný faktor, to si no nedovedu jenom, představit. Po druhé je tady ODS kritizována, tak nejsou tady její zástupci, tak, tak, já jsem to bral jako příklad, že vím, že váš program a jejich je poměrně rozdílný. Tak třeba konkrétně, vy máte v programu v kapitole životní prostředí větu o tom, že podpoříte vytváření a revitalizaci rybníků, malých nádrží, pramenišť a tak dále, mokřadů a tím chcete zlepšit právě schopnost krajiny zadržet vodu. O tom tady byla také už několikrát řeč během, během minulých minulých minut. Proč by ale tohle mělo stačit překonávat nedostatek vody, třeba ten velký, který je teď? Já myslím, že to nestačí, je potřeba dělat více kroků, třeba je také důležitá změnit způsob hospodaření v lesích a managementu v českých lesích, stejně tak způsob hospodářské politiky, která je prováděna v zemědělství. Je... K tomu jsem se chtěl dostat uhum. váš stranický kolega, pan poslanec Holomčík, v loni psal o malé retenční schopnosti krajiny, tedy o tom problému se zadržováním vody a zmiňoval mokřady, ale také uváděl termín doslova nešetrné zemědělství. Jak je tohle míněno? Jak to dát do souladu potřeby krajiny s tak důležitou lidskou činností, jako je právě hospodaření na půdě nebo, nebo v lesích? tak Piráti mají v programu právě šetrné hospodaření a určitě lze hospodařit i šetrně. Znamená to spíš menší zemědělské celky, znamená to remísky, znamená to střídání plodin, znamená to prostě opravdu takovou jako dlouhodobou péči o tu krajinu. Také se má hnojit prostě produkty, které vznikají v té přírodě a ne chemické mí. Otázka je, nakolik toto je realistická a nakolik je to možná trošku idealistická představa, když si představíme, že pořád u nás ještě existují poměrně velké zemědělské podniky. Tam si úplně to, co jste teď popsala, neumím představit, ale přiznávám, že jsem like v zemědělství. Já myslím, že právě bohužel jsou u nás aplikované dotace takovým stylem, že jsou podporované velké zemědělské korporace, a jsou vlastně dostávají tolik dotací, že si ty drobní zemědělci na ně ani nešáhnou. Teďka jsem četla, že dostávají ročně miliardy na dotacích. A právě ty velké agro, agrozemědělské podniky většinou hospodaří nebo často hospodaří velmi nešetrně. Prostě jsou to ohromné lány, dochází tam k velké erozi půdy, pěstují velmi často právě plodiny na biopaliva, to znamená řepku a kukuřici a to všechno má velice negativní dopady. No, chtěl jsem se vás ptát, jak se konkrétně projeví vaše názory ve vašich případných námětech směrem k vládě, ale ono už jako by to tam trošku zaznělo, když jste řekla to agro, tak já jsem tam cítil, já jsem tam cítil i pak to, ten zbytek toho slova fert. Nevím, jestli to bylo přímo tak míněno, <laughs> neřekla ale <jsem> to. <laughs> neřekla jste to. ale já jsem to tam ne. přiznám se cítil, možná možná se mýlí. Myslím, že to tak cítíme, cítí hodně lidí. Dobře, tak úplně upřímně, co budete dělat pro to, aby to bylo tedy jinak? Třeba jakou iniciativu vyvinete? Hmm. My určitě tlačíme pro to, aby byly uh, zemědělské dotace zastropovány. To znamená, aby byly udělovány pouze na určitý výměr hektarů a nedostávaly ho ty velké prostě podniky, které ani ty dotace nepotřebují. Naopak je potřeba spíš podpořit to drobné šetrné zemědělství. Takže to je třeba jedna z věcí. Další věc je, že se budeme snažit vlastně omezit podporu biopaliv. To je další věc těch kroků, které my v tom programu máme a které ve výboru životního prostředí a ve výboru zemědělském prosazujeme poměrně hodně. Děkuji vám, že jste přišla do dnešních událostí komentářů. Mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou, děkuji.